v našich dějinách, ale je důležitý i pro mě. Osobně třeba, protože se narodila moje první dcera. No to je nejdůležitější. Kdo jí dělal? No, jasně. Se nám narodila. Dára, jo? Dára. Jo, To měl si skrýt B, Bára. Ne, to je v tom měsíci schovaný přece. To je Baropak. Pak je to měsíc, Patový rok. kdy nám ministerstvo potvrdilo vznik našeho občanského sdružení. Olala! 16 11, přesně. Je to Tak to už napovídá. přesně. Já budu dělat teda data a jména se nepamatuju. Pak je to měsíc, ve kterém vlastně byla poprvé ukradená galerie a bude výročí příští týden. Roční. Roční výročí. A to sčítá kolik? Přes 54, 55? 53 bude. 53 Teď je 52. 53 50. To takhle nedokáže. Jenom se mi tam opakujou 2 písmenka, ale... Solitární akcí, jedný straní. Za rok, 53. To už něco vykazuje nějakou činnost, ne? Takže tak, asi. Paráda, bravo. Skvělý, jdeme dál. A za týden máme tu samou 100. Kdy se dostaneme? Příští je Bohej. Za první rok. Kapela. A uvidíme, co bude dál. Půjdeme dál. A vernisáž. Ne, to je... Kolik ročního? Divadlo a první vernisáž Denisova bude od 8 a kapela a druhá vernisáž Aček bude od 9. Dneska? Dneska je čtvrtek. No, nejlepší, pouze translace, přenos. Oficiální otevření zvonice. A to bude od toho svatého ducha v kolik? 9:30? No, ducha. U svatého ducha, u staroměstského nebu. Ale 24 je to tady. A tam odsaď pak zpátky pojedeme MHD. A to bude ten největší zážitek celého dne. No to poneseme takhle. Jak je to velký?